Ty, Vicky, kdy ti vůbec mají přijít nový boty? Zítra a úplně nehorázně se na ně těším, jsou úplně dokonalý. Hele, mám vůbec něco ty české televize? Nemáme. Sakra. Ta holka se zblázní. Musíme něco vymyslet, no, ale rychle. Ale co? No. To já nevím. Ale zachtělo se mi na záchod, půjdeš? Ne, taky. Tak jdem. Teď bych tam chvilku nechodil. Oh, ahoj, já jsem... tohle se není důležitý. Důležitý je, že v tady tom příběhu vám budu vysvětlovat všechny nejasnosti, které se budou dít. Tolik nejasností. To je jedno. Jdeme na to. Hej, co to je? Nevím. Jdeme tam? Pojď! Ne, počkej, ne! Vicky? Káťo? Kde kosu? Kde to jsme? Já nevím. Pamatuješ si něco? Víceméně jenom, že jsme šli na záchod, jinak nic. Sakra. Slyšíš to taky? Jo. Pojď se tam podívat. Ne. Pojď, no tak pojď. Průvodcovo objasnění příběhu. Místo neznámé. Čas neznámý. Doba neznámá. Doufám, že vám to aspoň trošku pomohlo vyjasnit situaci, ve které se naše dvě hrdinky nacházejí. Tyjo, Vicky, kam jsme se sakra dostali? Já nevím, ale vypadá to tady jako v antickém Řecku. Taky mi to tak přijde. Hele, podívej se na ně. Vypadá docela nepříjemně. Co tady děláte? Ale my jsme tady opravdu náhodou... To je tréninkový centrum. My nevíme, jak jsme se sem dostali. Vypadněte. Ale my nevíme kam. Tyhle kine. Počkejte chvilku. Na, ale jo, určitě jo. Teď to je můj prapředek. Ale byl to fešák. Herode, co ty tady děláš? To oni. Hele jo, máš to pěkný, ještě chvilku na tom zapracuji, hodinku si dej, pak to probereme. Jasně, šéfe. A vy tady děláte jako co? Tady jsou olympijské hry, tady trénujou sportovci. Jaká delegace z Egypta, nebo co jste? Ty Vicky, já mám nápad. To by bylo suprový. No, vlastně nás posílá sama Kleopatra. Máme natočit pro nějaký rozhovory. Tak jdeme. Moje chyba. Tak a máte mě tady zase. Proč? Protože nám nevychází střih. Takže další objasňování příběhu. Naše dvě hrdinky jsou v antickém Řecku na olympijských hrách. Já, nebo vlastně můj předek, je vede do arény, kde udělají rozhovor se sportovcem. Takže tady máme prvního sportovce. On je trochu plachý, ale má dobrou výdrž. Eboli, pojď sem, chlapče. Jmenuje se Eboli, oni se tady dámy se tě na něco zeptali, jo? Tak se neboj, chlapče, neboj. Tak jo, takže co vy olympijských hrách děláš? No, já vrhám diskem. A baví tě to, nebo to děláš jenom protože tě někdo donutil? No tak kdyby mě to nebavilo, tak bych to nedělal. Tak mohli tě do toho třeba nutit rodiče? Ne, to já už od malička jsem takhle si házel placky a napadlo mi, že diskem mi to bylo. A kolik za to jak dostáváš? No nevím, tak asi 3 zlatý na rok. No. Takže holky už mají rozhovor se sportovcem a teď by mohli udělat rozhovor s nějakým organizátorem. Strašně moc vám děkuji, že nám tohleto dovolili umožnit. Bez vás bychom byli úplně ztracený. Já rád pro Kleopatru bych udělal cokoliv. A můžu vám nakonec položit pár krátkých otázek? Ale jistě, můžu to. Jak dlouho děláte funkci průvodce? Už od dětství jsem rád pořádal různé akce pro děti a tak dále, takže už vlastně jsem k tomu nějak přirostl. A kolik se to tak vyděláte? Já jsem blízký při... omluvte mě. Sifle, já tě viděl! Už zase! Počkej! Pardon. Já jsem blízký přítel. Počkej, Vicky, jsi v pořádku? Ne, po mně nehorázně hlava. Vicky! Stop! Stop, to nevíte vážně, proboha. To ne, to se fakt napsali. Já se omlouvám české televizi, ale to měla být normálně reportáž. Lidi, vzpamatujte se, to je strašný, ježiš. Aha, myslíte si, že jste viděli všechno? Tak se připravte na tohle. Taky máme vidět, už není spánek. My tady probíráme Řecko, ty nám tady spíš. Aha, tak proto ten sen. To nebyl sen.
Moje chyba. My nevíme, jak jsme se sem dostali. Vypadněte. Ale my nevíme kam. Taky ne. Počkejte chvilku. Na, ale jo, určitě jo. Ty to je můj prapředek. Ale byl to fešák. Herode, co ty tady děláš? To oni. Hele jo, máš to pěkný. Ještě chvilku na tom zapracuj, hodinku si dej, pak to poberám. Jasně, šéf. A vy tady děláte jako co? Tady jsou olympijské hry, tady trénují sportovci. Jaká delegace z Egypta, nebo co jste? Ty pěkně, já mám nápad. To by bylo superový. No, vlastně nás posílá sama Kleopatra. Máme natočit pro nějaký rozhovory. Tak jdeme. Moje chyba. Tak a máte mě tady zase. Proč? Protože nám nevychází střih. Takže další objasňování příběhu. Naše dvě hrdinky. A teď by mohli udělat rozhovor s nějakým organizátorem. Strašně moc vám děkuji, že jste nám tohleto dovolili umožnit. Bez vás bychom byli úplně ztracený. Já rád pro Kleopatru bych udělal cokoliv. A můžu vám nakonec položit pár krátkých otázek? Ale jistě, můžu to. Jak dlouho děláte funkci průvodce? Už od dětství jsem rád pořádal různé akce pro děti a tak dále, takže už vlastně jsem k tomu nějak přirostl. A kolik se to tak vyděláte? Já jsem blízký při... omluvte mě. Sifle, já tě viděl! Už zase! Počkej! Pardon. Já jsem blízký přítel. Vicky, jsi v pořádku? Ne, po mně nehorázně hlava. Vicky! Vicky jsou v antickém Řecku na olympijských hrách. Já, nebo vlastně můj předek, je vede do arény, kde udělají rozhovor se sportovcem. Takže tady máme prvního sportovce, on je trochu plachý, ale má dobrou výdrž. Eboli, pojď sem chlapče. Jmenuje se Eboli, oni se tady dámy se tě na něco zeptají, jo? Tak se neboj, chlapče, neboj. Tak jo, takže co vy olympijských hrách děláš? No, já vrhám diskem. A baví tě to, nebo to děláš jenom protože tě někdo donutil? No tak kdyby mě to nebavilo, tak bych to nedělal. Tak mohli tě do toho třeba nutit rodiče? Ne, to já už od malička jsem takhle si házel placky a napadlo mě, že diskem to bylo. A kolik za to tak dostáváš? No nevím, tak asi 3 zlatý na rok. No. Takže holky už mají rozhovor se sportovcem. Vicky? Káťo? Kde kosu? Kde to jsme? Já nevím. Pamatuješ si něco? Víceméně jenom, že jsme šli na záchod, jinak nic. Sakra. Slyšíš to taky? Jo. Pojď se tam podívat. Na, pojď, no tak pojď. Průvodcovo objasnění příběhu. Místo neznáme. Čas neznámý. Doba neznámá. Doufám, že vám to aspoň trošku pomohlo vyjasnit situaci, ve které se naše dvě hrdinky nacházejí. Tyjo, Vicky, kam jsme se sakra dostali? Já nevím, ale vypadá to tady jako v antickém Řecku. Taky mi to tak přijde. Hele, podívej se na ně. Vypadá docela nepříjemně. Co tady děláte? Ale my jsme tady opravdu náhodou... To je tréninkový centrum. Ty Vicky, kdy ti vůbec mají přijít ty nový boty? Zítra a úplně nehorázně se na ně těším, jsou úplně dokonalý. Hele, mám vůbec něco ty český televize? Nemáme. Sakra. Ta holka se zblázní. Musíme něco vymyslet, ale no, rychle. Ale co? No, to já nevím. Ale zachtělo se mi na záchod, půjdeš? Ne, taky. Tak jdem. Teď bych tam chvilku nechodil. Ahoj, já jsem... tohle se není důležitý. Důležitý je, že v tady tom příběhu vám budu vysvětlovat všechny nejasnosti, které se budou dít. Tolik nejasností. To je jedno. Jdeme na to. Hej, co to je? Nevím. Jdeme tam?